tu es parlant. Na žerce! Oni ramujou, pičo! Aha! Jeden. Dovíčko, pičko. Počkej, ale jak pryč, oni nás budou zase střílet. Dobrý melhovna, ty retarde. Pojďte sem k hlavním. Pojď. Zdravíčko, zdravíčko, dobrý. Zdravíčko. Dobrý, dobrý. Vzný, a vám, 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 vám. Yeah. It's rewind time. You know, if I control rewind, I would want... Kropky, pičo. Dead. No, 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 to je společný, no? Tak pojďte tam. Hej, máme start, máme deathmatch. Zanama, Vojde, zanama, zanama, zanama. Kde jsi? Fuh, to keby, že víš, koliko jsem dneska osral, neokent na autě čelných.